Bum. Wow, takhle, no. Tak, Eli, teď pojď na ten čistější led, jo? Teď pojď na ten čistější led. Jo, směrem tam, ano. Bum, nevadí. Stáváme a pěkně to rozjeď, na plný pecky. Ano. Je asi dobrá, fakt si dobrá. Na poprvé úplně hledně. Jo, tak pojď. Tři, pravý pozor, start.